Přátelé, já vás moc zdravím a vítám u dalšího videa. V průběhu měsíce ledna jsem s vámi sdílela spoustu obsahu na téma životní lehkost, radost a snadnost. Udělala jsem tak ze dvou důvodů. Za prvé proto, že můj hlavní cíl na tento rok je právě naladit se na tu větší lehkost, snadnost, hravost, a tak jsem s vámi tento proces chtěla sdílet. V druhé řadě jsem tak udělala ale proto, že vnímám, že kolektivně jsme tu stále velice silně zatíženi. A ono vlastně ani není divu, protože když se ohlédneme za tím, čím si museli projít naši předci od středověku přes dvě světové války, tak ten jejich život skutečně nebyl vůbec jednoduchý. Museli často bojovat o přežití, utíkat, byli mučeni, zotročováni, museli těžce pracovat. A zkrátka, ten život tady na zemi byl skutečně často utrpením. A to všechno je zapsané v tom kolektivním vědomí, takže samozřejmě to na nás má nyní dopad a my máme stále pocit, že ten život musí být těžký, že se nemůže odvíjet snadno, lehce v té radosti a hravosti. Ale protože dnes už je úplně jiná doba a především právě vcházíme do úplně jiné doby, tak ty brány té lehkosti se pro nás začínají kolektivně otevírat. Bude trvat ještě nějakou dobu, než se k tomu kolektiv postupně dopracuje. Nicméně na úrovni jedinců, zvlášť u těch, kteří jsou právě probuzení a vědomí, tak tam ty brány už jsou naplno otevřené a je skutečně pro nás možné žít v té lehkosti a radosti. Takže já doufám, že vás lednový obsah bavil, že vás nainspiroval a teď v měsíci únoru a možná ještě i dál bych se s vámi ráda podělila zase o další důležité téma, které věřím, že si zaslouží rozhodně naši pozornost. A tím tématem je spojení s naší duší, ale zároveň i s naším tělem. Možná jste se už i vy sami začali více zajímat o svoji duši. Jaká je, jaké má dary, co jsou její schopnosti. Tohle je trend, který teďka v posledních letech vidíme. Čím dál více lidí se začíná o svoji duši zajímat a také se objevuje čím dál více schopných terapeutů a takzvaných channelerů, kteří channelují informace od té duše, ať už z akášických záznamů nebo jiným způsobem. Takže je vidět, že kolektivně se otevírá toto pole proto, abychom se více spojovali se svojí duší. Ve chvíli, kdy člověk nežije ve spojení se svou duší, a ráda bych řekla, že naprostá většina lidí nemá to spojení se svojí duší vytvořené, tak vlastně cítíme se v životě ztracení, nevíme, co chceme, děláme volby, které pro nás nejsou vhodné a velice často můžeme upadat také do krátkodobých nebo dlouhodobých depresí a frustrací. Stav deprese já osobně vnímám jako stav, kdy naše duše na nás skutečně tlačí skrze emoce, protože to je v podstatě jediný nástroj, který ona má v tomhle smyslu. Takže tlačí na nás, abychom si konečně uvědomili, že tak, jak žijeme, to není v pořádku, že potřebujeme svůj život změnit. A potřebujeme s ní právě navázat to spojení, aby ona měla možnost nás v tom životě více podporovat, vést a i směřovat. Nicméně, přestože lidé začínají tady tohle chápat, že ta duše je důležitá, tak naprostá většina lidí upírá pozornost pouze na tu duši, ale zcela opomíjí svoje tělo. A přitom to tělo je stejně tak důležité jako ta naše duše. Protože tělo není žádná prázdná schránka, do které by se ta duše inkarnovala a používala ho jako nějaký svůj nástroj nebo prostředek, nebo zkrátka, že by ho využívala pro svoje vlastní účely. Ale je to tak, že naše tělo je samostatná bytost, která v sobě nese obrovský potenciál, dary, schopnosti a vlastně se propojuje s tou duší a dochází tak ke spolupráci dvou bytostí a tím spojením toho těla a duše vzniká vlastně to naše vědomí nebo bytí. Alespoň tak já to vnímám. Takže je důležité přestat to tělo přehlížet a začít mu věnovat více naší pozornosti. K tomu spojení mezi duší a tělem dochází samozřejmě někdy v průběhu těhotenství,
Někdo dokonce říká, že ta duše vklouzává do těla až při porodu. Já osobně nejsem tak jasnovidná, abych to dokázala přesně určit, ale osobně pocitově bych řekla, že se to spojení děje spíše v průběhu toho těhotenství. Nicméně se právě může stát, že to tělo a ta duše nejsou schopné se propojit a potom vlastně dochází k potratu toho miminka, protože do toho tělíčka se ta duše nedostala. A ono se vlastně i říká, že někdo je jako tělo bez duše, což znamená, že je v podstatě takový apatický, bez energie, netečný. Takže tady je vidět, jak vlastně to tělo s tou duší spolupracuje a jak to dohromady vytváří tu naší existenci nebo bytí v této konkrétní inkarnaci. Takže osobně si myslím, že toto téma je jednak velice zajímavé, ale především hodně důležité. Takže bych se v dalších videích s vámi ráda pobavila víc o tom, jaké možnosti nebo potenciál sobě nesou právě ty duše a že vůbec existují různé typy duší, jaké možnosti a potenciál v sobě nese to tělo. Takže mi dejte vědět dolů do komentářů, jestli vás tady toto téma zajímá, jestli k tomu třeba máte otázky, když budu schopná, tak ráda odpovím, i když samozřejmě nevím všechno a ráda se s vámi také podělím o svoji vlastní zkušenost, protože právě na tom propojování s tou duší pracuji zhruba poslední rok intenzivně a od té doby, co jsem si uvědomila, že i to tělo je důležitá bytost, tak se snažím pracovat i s tím tělem a jeho potenciálem. Takže se mějte moc krásně a budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Pa, pa!